Jak jsem držela 90 hodin půst? Ráda bych se s vámi podělila o tuhle moji zkušenost, tak poslouchejte. Baví mě zdraví, baví mě pohyb, baví mě věda o zdraví. O prospěšnosti půstu se hovoří již delší dobu. Pravidelný půst může velice efektivně ovlivnit naši dlouhověkost. Podle nejnovějších výzkumů stačí 3 až 4 dny na to, abychom oživili naši soustavu. Po 3 až 4 dnech začíná docházet k jevu, kterému se říká autofágie. Jídlo obsahuje glukózu, je to palivo, které živí biliony zdravých buněk v našem těle. Kromě toho však krmí i něco dalšího, senescentní buňky. Tedy staré poškozené buňky, které tu zůstaly i po konci životnosti. Ty chrlí toxické nečistoty a zamořují jimi ostatní zdravé buňky a tím zrychlují proces stárnutí. Například ztráta vlasů, vrásky, artritída, rakovina, demence a tak dále. Vědci přišli na to, že když se postíme a přerušíme dodávku glukózy, připraví to tyto buňky o energii a oslabí jejich sílu. Dlouhodobý zisk za krátkou dobu. A to mě motivovalo k tomu držet půst. Já, která miluju jídlo, jim hodně, sice relativně zdravě, ale hodně. Jídlo v restauraci mi zpravidla nestačí a dojídám. To, že dnes žijeme neustále obklopeni neomezeným přístupem k jídlu a můžeme si dát 3 jídla denně a mezi tím ještě svačiny, se k našemu druhu přidalo relativně nedávno. Naši předci byli v určitých obdobích několik dní bez jídla a v tu dobu dokonce dokázali jít ven a lovit. V některých zemích mají dokonce tradici, kdy se rodiny vydají na náboženskou pouť, která trvá 3 dny a více, a během této doby nejedí. Každého napadne, že když člověk nejí, tak by tedy neměl ani cvičit, jen odpočívat. Opak je ale cestou k úspěšnosti. Během mého půstu, v podstatě prvního v životě, jsem se naopak obklopila prací a celý pracovní týden jsem byla záměrně vytížená a běžně jsem přecvičovala a svoji pohybovou praxi nějak neomezila. Naopak při půstu je dobré cvičit, aby úbytek svalové hmoty, který je samozřejmě nežádoucí, byl minimální. Tak a teď den po dni. Pondělí, poslední jídlo jim až kolem 22. hodiny, jsme na otevíračce restaurace Asio v Karlíně. Moje ségra zkouší držet půst se mnou. Úterý. Běžně jsem zvyklá nesnídat, existují protokoly přerušovaného půstu a minimální čas, kdybychom neměli jíst, ideálně tedy všichni, je 12 hodin. Den byl nabitý, se synem jsem jela do nemocnice, v tom šrumci jsem na jídlo ani nepomyslela. Jít spát bez pravidelné večeře také je zatím dobré, měla jsem velmi silnou motivaci a to je základ. Vědět, proč to člověk dělá a to platí u všeho. Středa. To byl krizový den. 36 až 48 hodin bez jídla. Cítila jsem se slabá, trochu se mi zamotala hlava při vstávání. Chvilku jsem byla trochu apatická, nebylo úplně vhodné tento den řídit. Také jsem měla volnější odpoledne a přijít domů, kde bylo na lince spousta jídla. Nebo ustát půl hodinku v jídelně, kam jsem doprovodila děti po škole. No trochu jsem se litovala. Ségra to ráno už v 6 hodin vzdala, bolela jí hodně hlava. Je dobré na to mít tělo připravené, ono se totiž ozve. Mě na chvíli bolela záda. Čtvrtek. 3. den. Dnes jsem si řekla, že se případně už mohu najíst. Chtěla jsem v závěru po vzoru našich předků ulovit jídlo. Při lovu, při obstarávání potravy, kdy se musíte maximálně soustředit a vydat nějakou fyzickou námahu, se totiž do těla vyplaví ketolátky, tělu prospěšné látky, které se ve větší míře začínají vyplavovat v průběhu půstu. Odjela jsem ale pracovně do Prahy a nestihla to. V Praze jsem se dopravovala na kole, z Karlína na trénink na Vinohrady, do kopce. Síla celkem byla, ale nebylo to ono. Trochu mě v podvečer lákaly všechny ty zahrádky a pohled na lidi, kteří tu večeří. Plán byl ale jasný, ulovit si jídlo sama. Takže jsem počkala do pátku. Pátek. Od rána, kdy mám několik klientů, srším energií. Je mi báječně, naprosto báječně. Vůbec nemám hlad a mám strašně moc energie. Kdybych si neřekla, že dnes už budu jíst, asi by se dalo pokračovat. Nicméně ani jsem nečekala, že bych to tak dlouho zvládla. Nejedla jsem vlastně od pondělka do pátku. Odpoledne tedy vyrážím na plánovaný lov. K našim slepicím, jenže ouha, máme je dost ochočené, tak to byl protlov. Velmi lehce jsem jich chytla asi 5, pak je pustila, šla si domů intenzivně zacvičit, abych to aspoň nějak rozproudila a šla vařit.
zeleninový salátek, lněný olej, hlíva, pár brambor, losos. A kolem 16. hodiny jsem cca po 90 hodinách snědla první sousto. No, bylo to skvělé. Vždy mě zajímá, jaké to má pokračování. Celý týden jsem nepotřebovala kapky do nosu, mám chronicky ucpanou pravou nosní dírku. Nyní, několik měsíců po mé zkušenosti s pustem, cítím větší svobodu v jídle. Nemám v hlavě to, že se musím najíst, protože už je čas, protože bych měla, že když budu chvíli hladově, tak se nic nestane a tělo si s tím v pohodě poradí. Přibližně do měsíce po pustu moje tělo nechtělo nic průmyslově zpracovaného. Měla jsem chuť jen na čerstvé potraviny. Trochu jsem postupně jedla více, ale to mi asi neva. Takže za nějakou dobu zas.